jestli ve 2 hodiny v úterý na konci prázdní někdo vůbec dorazí, protože termín je velmi speciální i na Ostravu. Hojnost, pojďte vítání. Je mi opět velkou ctí, potěšením, radostí přivítat tady tohoto pána, za kterým jste přišli a přijeli z velkých dálek. Otevírám tímto dialogy. Vymysleli jsme dialogy už před nějakým časem, proběhly, pokud si dobře pamatuju, už 2 nějaké verze, 2 potkání tohoto typu. A dialogy proto, protože je zde speciální host, a jste zde vy. A většina lidí přichází se spoustou otázek a tady se mi naznačuje, že bych měla používat mikrofon. A já myslím, že ale Pierre tady bude mít nejvíce slova. Slyšíte mě? Lidé milí, vítejte, otevírám. Já totiž, když přijdu na mikrofon, tak zase Pierre od mikrofonu odstoupí. Tak přitlačím. Já přitlačím, já jako repete znova, jo? Prostě takový je život. Ostrava, dialogy, speciální host, velké potěšení mám. Úterý. 2 hodiny, konec prázdnin a je vás tady hojnost. Tak je to velká radost, že se naplnil kotlík. Já už skončím. Pěrla 6. Přijal pozvání, přivezla jsem ho z Karlovic. Já předem upozorňuji, že za mě je to tak, že pro mě to skoro skončilo, protože jsem unavená a říkala jsem si, s Pěrem si říkali, že úplně nejlepší by bylo, kdyby já tady usla. By to byla taková jako performace. Pokud k tomu dojde, tak buďte schovývaví. Já jsem ráda, že to celé probíhá, protože Pierre se teď nachází s Jarnou Duškem tam někde na Karlovicku, ve Valašských Karlovicích a probíhají tam představení 4 dohod a 5. dohody celý týden, takže pokud byste i tímto směrem chtěli, tak je ještě určitě možné se přidat. Dialogy, to jsem říkala. A proč dialogy? Protože většina z vás přichází s různými otázkami a tématy, které si v sobě nosíte a máte je třeba spojeny tady s osobou Pierra. A já bych byla velmi ráda, kdyby teď přítomně tady opravdu proudily dialogy ve vás s Pierrem, případně mám taky jako ještě něco připraveno. A vy byste si odnášeli to, co, na co jste zvědaví. Proč jste vlastně tady přišli, tak ta zvědavost určitě má různý barvy, tak to vytazte. Je tady Pierre, naživo speciální věc, opravdu na Ostravu, není to tak jednoduché, opak jsou z toho prostě 2 hodiny v úterý o prázdninách. Takže využijte to, tuhle tu možnost, ptát se ho. Přeze mě teče spousta mailů a všichni se ptají a chtějí se svěřovat s různými příběhy a chtějí, ať Pierre jim prostě odpovídá. A tahle forma už není v podstatě možná, ale je rozhodně možné na těchto besedách naživo pěkně vyrukovat tu svůj nahotou a zeptat se. Takže dialogy otvírám. Pierre Lachaise, naživo. Se v něm odehrává, protože se v něm pořád něco odehrává. Do jaké míry je to o mně, do jaké míry je to o tom druhým. Jo, o jakýsi objektivitě toho druhého, když řeknu, moje žena je taková, nebo taková, je opravdu taková, nebo já ji tak vidím.
To je otázka, na kterou asi není úplně jednoduchý odpovědět. Já jsem jednou tuhle otázku kladl mému kolegovi, který je astrolog, velmi dobrý astrolog, moc se mi líbí, jakým způsobem pracuje. A přesně na tohle jsem se ho ptal, protože když přijedete k astrologovi, tak on vám řekne, vaše matka je to a to a to a to, vidí vás poprvé v životě a mluví o vaší matce a kouká na nějaký obrázky. Váš otec, to, to, to a to. Vaše žena, to, to a to. A je to, jak kdybyste mu to říkali? Jak to? Jak to, že to ví? A tak jsem se ho na to ptal, říkám mu, hele, ta moje matka je taková, a nebo já ji vidím takovou? Nebo je to nějaký poměr? Jo? Nebo je to třeba půl na půl? Co nad tím zamyslel a řekl, 99% je tvůj pohled na tu matku. V psychologii se tomu říká apercepce. Jo? Je to velice zvláštní druh vnímání, ve kterém percepce, to by bylo to vnímání, že jo? Jo? Percepce je vnímání, kterého vlastně nejsme asi vůbec schopni. Ono by to vlastně znamenalo, že skutečně vnímáme svět takový, jaký je. Ale co my o něm víme? On k nám navíc ještě proudí přes naše smysly, které jsou taky jakýmisi dráhami zprostředkovanými. Takže ta apercepce, tím se vlastně chce říct, já to tak vidím. Jo? Je, myslím si, že když bych šel k tomu dialogu, zpátky k té vaší otázce, tak jestliže mám konflikt se svojí partnerkou, s nějakým svým kolegou, tak já můžu k tomu přistoupit dvěma kvalitativně odlišnými způsoby. Můžu říct, ty seš tohle. Ty seš nezodpovědný. Ty seš kráva. Někdy se to taky děje. To velká lichotka. Kráva je stělesnění ženství. Ale ten muž tím chce říct, ano, ty jsi stělesnění ženství, ale jako nevědomý prostě, jo, kráva. Jinak by si byla dáma, kdyby si to věděla. A nebo říkám, pardon, ale mně teď připadá, že mluvíš jako kráva. Nevím, jestli cítíte ten rozdíl, ale ten rozdíl je poměrně, jako řekl bych, podstatný, protože zachycuje něco, čemu bych řekl poctivost. A ta poctivost vlastně znamená, mně se to tak jeví. Z mého pohledu to takto působí. Ono to otvírá víc ten prostor, no, než to tvrzení. A možná, že by stálo za to ještě říct jednu věc, která je čistě praktická. Někdy, zejména v těch partnerstvích, vzniká něco, čemu se říká indukce. Dokonce existují i takzvané indukované bludy. Je to velmi zvláštní, když někdo vám bude dokola říkat, že jste kráva, anebo vůl, tak možná, že zpočátku to budete brát jako vtipnost určitou, ale po čase se to indukuje, ten člověk vlastně na vás přenese to stanovisko. Existují velmi zajímavé experimenty, kdy chlapík jde do práce, je mu dobře, a první, koho potká, mu řekne, není ti něco? Nevypadáš dobře. Ne, já se cítím skvěle. Já jsem se výborně vyspal. Potká druhýho, ten mu řekne, Ježišmarja, co se ti stalo? A když jich potká takhle 8, tak do práce přijde nemocnej. Jo, to je indukce toho problému. V partnerství to velmi často je tak, že jste s tím člověkem téměř, jako byste byli uzavřený v jakýmsi atomickým prostoru.
to, co vám říká váš partner, je pro vás významnější, než to, co vám říká někdo jiný, nějaký člověk na ulici, který se vás může taky dotknout, může vás to taky zranit, ale nebudete to brát tak vážně, jako to, co vám říká ten váš partner. Takže tahle ta indukce je velmi ošemetnou záležitostí. A opravdu často se pozorují i případy, kdy se zdá, a dost často to v té praxi tak je, že ten, kdo má, jako řekněme, kdo je zdroj toho bludu, třeba mluvíme o indukovaném bludu, kdo je zdrojem tohoto indukovaného bludu, bývá dost často méně nápadný. A dost často v péči psychiatrů skončí ten druhý. Až na to, že stačí, že jsou jako od sebe, tam ten už to tam nemůže indukovat. A ku podivu se ukáže, že teda tenhle ten člověk jako není vlastně psychotik. Jo, byť ještě před chvíli běhal po nákupním centru a odebíral lidem jejich košíky. Najednou se úplně uklidní, přestane produkovat ten blud. Zatímco jeho manžel v klidu sedí doma, protože on už má v jistém smyslu nějaký mimikry, už se naučil s tím bludem lépe žít. No, už se naučil ho vlastně takzvaně disimulovat. No, už se to tolik neprojevuje. A tady ten člověk, který se vyléčil poměrně rychle, se vrátí k tomu manželovi a za 2 měsíce zase odebírá ty košíky. No, protože prostě takhle to je. A když se, já si myslím, že ta vaše otázka mě na ní připadá nejzajímavější právě to, do jaký míry tedy svět je to, co je, a do jaký míry je to, jak já ho vidím. A možná bychom mohli jít ještě trošičku dál v té úvaze. Neboť, jestli nejvíc se mi stejně líbí ty východní mudrcové, který prostě jasně dospěli k tomu, že tento svět je iluzorní, ale to neznamená, že není přesvědčivý. Jestliže vědomí se má samo na sebe podívat, tak to nevytvoří jako takovou hru. Myslím hru ve smyslu, jo, to my víme, to je jako. To je jenom jako. Malí děti pro tohle mívají někdy dost zajímavý, ještě jako živý cit. Vyprávěl mi jeden hudební skladatel, že když šel na procházku se svými rodiči, ještě jako malý kluk, tak byl přesvědčen o tom, že ty ulice vlastně nejsou ulice, ale že vždycky ty rodiče dopředu dají jako vidět, kudy se půjde, a tam jsou takový asistenti a ty držejí tyčema kulisy těch domů, aby to vypadalo, že tam je město. Malý dítě jakoby přichází z trochu jiného světa, ve kterém má ještě živější cit pro tuto iluzornost. Zatímco ta duše a ta mysl postupem času se víc a víc zaplétá a zamotává do té iluze tak, že uvěří, a to je vlastně ten moment, pro mě jeden z nejzajímavějších, že uvěřím tomu, že toto je realita. A všechno na to napovídá. Smysly k tomu napovídají, v laboratořích se to projevuje, pokud se nedojde o kousek dál a nezačne se to tam trošku mlžit. To už je potom trochu problém, že? Když ten vědec zjistí, že na subatomární úrovni se hmota chová tak, jak očekává. A jiný mu se chová jinak. Tam najednou to zrcadlení začíná být zřetelnější, dokonce nevím, jestli jste to někdy postřehli, ale věřím, že ano, vy jste tady. Že to, jak vy jste vyladění, v podstatě ovlivňuje tu realitu velmi významně. Když takzvaně vstanete tou blbou nohou, tak hned potkáte toho prvního nepříjemného tvora. A hned vlastně může být automobilová nehoda nebo nějaký jiný typ kolize. To okamžitě vlastně z toho prostoru přivoláte toho pitonce, jo, který logicky a zákonitě vlastně odpoví na vaši vibraci. Zatímco v momentě, kdy je vaše vibrace je jiná, tak i ten prostor se chová jiný. Najednou je průchodnější, najednou pitonci zmizeli. Konflikty se neobjevují. Proč?
skutečně velmi dokonalým způsobem zrcadlí stav našeho vědomí. A stav našeho vědomí odpovídá stavu našeho bytí. To znamená, že jestliže stav mého bytí je strach, potom je tento svět ohrožující. Je nebezpečný, plný nástrah a plný velmi nepříjemných skutečností. A vše potvrdí tento stav bytí. Pokud tento stav bytí překonám a strach už neovládá mojí existenci, pak se mohu ptát, kam to zmizelo. A nebo se dívám na zprávy, kde mě o tom informujou a ve mně už to nevyvolává ty reakce, které to vyvolávalo předtím. Najednou, co mi to teda zrcadlí? Takže já jsem nakonec dospěl teda k tomu, a to jsem přesvědčený o tom už velmi, velmi dlouho, že toto je skutečně velmi dokonalý jakoby trenažer, do kterého přicházíme, abychom se učili pracovat se svou božskou energií. Neboť svět je to, co tvoří. Ono to vypadá možná trochu naivně. Protože samozřejmě, že jestliže tuto zodpovědnost nepřijímám, pak svět je to, jak se mi jeví. Znovu se vracím k tomu, o čem jsem mluvil na začátku. Ten člověk je idiot, anebo proč ten člověk na mě působí jako idiot? Dokud se tuto otázku nepoužije, tak svět je takový, jak se mi jeví. Ani mě to nenapadne. Vůbec mě nenapadne, že je to trenažér. Vůbec mě nenapadne, že to je zrcadlo. Jo, můžu číst jako takový ty magory z toho východu, co říkají. To se vám nelíbí, to se líbí ten zrcadlo. Nezlobte se na zrcadlo. Pak za váma přijde největší idiot, který ho znáte, a ten vám to řekne. Hele, co ti nelíbí, co vidíš zrcadlo, proč se zlobíš na zrcadlo? Co říkáte ty, jako, co je? Taková kravina. Takový nesmysl. Samozřejmě ne v tom smyslu, co se potom děje těm schizofrenikům, že? Což je velmi jako děsivé a skutečně se jim to děje, že oni potom mají pocit, že ten svět tvoří jako kompletně. Je nenapadné. Mně se hodně líbilo, když jsme o tomhle mluvili s Jaroslavem Duškem, tak on říkal, víš, co je hrozně zajímavý, že spousta lidí ti řekne, hele, ale ten svět jako nemusíš brát moc vážně, to je taková iluze. Tím jako končí ta debata. Pro ně. No, taková iluze. Ale v čem ta iluze spočívá? Proč je ta iluze tak přesvědčivá? Proč když se říznu nožem, proč mi teče krev? Proč když říká, přece to říká geniální, že ten vědec ve svým laboratoři zjistí, že hmota neexistuje a cestou do toho přijede auto. Takže ta iluze spočívá asi v něčem velmi tajemném. Asi v něčem, co přesahuje kompetenci nějakého jednotlivce. Jo, ale samozřejmě jsou jako určitý psychotický stavy, ve kterých skutečně máte dojem, že vy to kompletně tvoříte. To není moc jako příjemný dojem. Většinou to člověka nesmíte zařadit do blázince. Že se mu zdá, že ten tvorba se mu nějak vymyká z rukou. Jsou lidi, kteří přestanou dýchat, protože tím zabíjejí lidi na druhé straně země koule. Záleží na tom, kterým směrem se ten důvod vlastně vydá. Jestli je úkornej a nebo vývišnej. Ale o to teď vlastně nejde. Když si klademe tuto otázku, tak se domnívám, že je třeba dostat se k tomu nejpodstatnějšímu jádru. A to teda říká tuto jednoduchou věc. Ano, tento svět je jednoduchý. Už jako to, že do něj přicházíme a zase z něj odcházíme. Jo, jako, jo, kdybychom tady žili jako nesmrtelní týpkové, nevím, koho by to bavilo, a jsou
ten. My nevíme, odkud jsme přišli. Dokonce nevíme ani kam půjde. My dokonce, když jsme poctiví, nevíme ani, jestli tady vůbec jsme. Ale ty jsme se nás o tom přesvědčili, že to tak vypadá. Potom bych řekl, že se dostáváme k té podstatě těchto otázek. A pokud si to chceme vlastně zjednodušit, pokud se chceme dotknout něčeho skutečného, pak se vraťme k tomu, co jsem naznačil. K tomu, že svět zrcadlí stav mého ducha, mé mysli, a stav mé mysli zrcadlí stav mého bytí. Proto v té stejné situaci se různí lidé chovají naprosto odlišně. Proto z někoho cítíte svobodu a z někoho strach. Jo? Ale v té stejné situaci. Objektivně by se řeklo, že ta situace je úplně stejná. Někomu přivítne osa, on řekne, to je ten dostají svůj, ty osy zastaví. A někdo jiný si řekne, jak jsem teďka vyladěný? Čím jsem přitahl tu osu? Jo, jako v tomhle tomu slova smyslu. A je úplně stejný, když se vrátím k tomu, jako řekněme, jednoduchýmu, jo, k tomu jednoduchýmu klíči i vaší otázky, pak se domnívám, že pokud toto všechno nějak promedituju a prakticky to vložím do svýho života, jo, ne jako nějaký keci prostě, rozum bratský, ale jako praktický postoje, který ovlivňují vlastně a vytvářejí můj vztah k tomuto světu, pak ta partnerka nebo ten partner, ten s kým komunikuju, je pro mě tím největším učitelem, neboť se dívám do zrcadla. Neboť on zrcadlí stav mého bytí. Stejně tak, jako já zrcadlím stav jeho bytí. A samozřejmě to nejzajímavější na tom je to, na co tady upozorňoval Vladka na začátku, ten dialog vlastně je to největší tajemství. Protože on ještě navíc vlastně to jako by buď umocňuje, no anebo z toho dělá tu hrůzu. Takovou tu, že vedle mě je člověk, se kterým se nemůžu domluvit. Na ničem. Vůbec na ničem. Mohl by si přestat, prosím tě, srkat, chrápat, smrdět. Já když jsem posledně vedl debatu s nějakou paní na tohleto téma, tak jsem jí řekl, hele, to je podobný, jako kdybych já tobě řekl, aby si přestala používat ženskou logiku. Prosím tě, přestaň používat ženskou logiku. To je totiž hrůza, víš? Jo, takže v tomhletom smyslu řekl bych, že pokud se člověk chce dostat hlouběji a blíž sám k sobě, že asi stojí za to, když místo těch komentářů a místo těch sugestí, místo té touhy nějak manipulovat, prostě nezaujatě a naslouchat. A pokud dokáže nezaujatě naslouchat, pak se prostor vždycky otevře. Nutně. I ten druhý se uklidní, že se mu najednou zdá, že fakt jako tam nějak jste. Jestli tam jste nebo ne. Další otázka. Ale přijím, čím jste tam třeba spolu. Jo, a jednou může dojít k nějakému setkání. Takže, když se vám těch kvůli, co bych nastrojilo, 90% je apercepce, tak to znamená, že nás to vrací k nám samotným. A jak říkám, já jsem nakonec dospěl k tomu zjednodušení, sem se rodíme proto, abychom se učili pracovat se svojí božskou tvůrčí energií. S tou stvořitelskou energií, která tvoří ten svět, ale ne v těch velkých obrazech, jo, kam člověk rád utíká, protože rád si říká, jaký je svět a jaký jsou lidi a takovýhle věci, o kterých stejně ví prd. Ale v tom smyslu, že staví stav své mysli, to svoje naladění, je vlastně s dialogem s něčím tajuplnějším, s něčím neviditelným, čemu jim říká nevědomí, ale co ve skutečnosti je připravený okamžitě zrcadlit vše. A ještě navíc teda komplementárně. To jsme vždycky zvyklí, to vidět vždycky z toho jednoho úhlu, který je nám vlastní, zatímco ten svět se chová jaksi komplementárně. A myslím se, nemůže ničeho chytit, protože tomu samozřejmě nemůže vůbec rozumět. Ale naslouchat tomu může. Naslouchat tam.
podaří přetlumočit, ale ten spíš než otázka, je to komentář v tom smyslu, jak to, že tohle si lidi méně uvědomují než jiné věci. Jak to, že když se člověk setká s tím, že moje kino, tvoje kino, jo, vidím, že je to moje představa, je to naše společná představa, je to tvoje představa. Proč se tohle naučí na základních školách, když si uvědomuju, že věci jsou takhle prostý, no ale nabídnu ten úhel pohledu nějak jinému člověku, tak on mě s tím pošle do hajzlu, ještě si o mě myslí, že jsem divný, nebo to má, ale on je přece divný, nebo ne, nebo jak to je? Je to jeho kino, jo, ale... Je to jeho kino. A my si myslím, že je asi ten základ, protože ono totiž na tomhletom typu zrcadla, když si to potom člověk jako domyslí do důsledku, tak je tady 8 miliard smů. 8 miliard kin. 8 miliard nějakých konceptů. A jasně, že ten můj koncept je ten nejpodstatnější. Ale asi bych měl ještě k tomu dodat pro mě. Ono nejpodstatnější pro mě prostě. Proto, jestliže naslouchám, pak se zdržuju toho komentáře. V tom smyslu, tohle by měl vědět můj manžel, tohle by měla slyšet moje matka. To je přece v jistém smyslu nemístné zasahování do svobody druhé lidské bytosti. Jestliže druhá lidská bytost se rozhodne pro nevědomost, je to její volba. Proč nemám respekt k volbě této bytosti? Samozřejmě já narazím na to, že tato bytost nemá respekt ke mně. Že jo? To bude první, na co já narazím. Ale většinou ty nedorozumění dávají jasnou zprávu o tom, že ten druhý člověk říká, mě to nezajímá. Mě to nezajímá. Já vám řeknu výborný příklad. Nevím, jestli bude pro vás srozumitelné. My jsme teďka u nás na vesnici udělali takový festáček malinký, protože jsem si říkal, lidi by se měli začít víc potkávat, měli by začít spolu víc komunikovat. Jo. Já byl na malý vesnici, kousek za Prahu. Jediný místo, kde se lidi potkávají, je hospoda samozřejmě. Hospodský říká, ty jsi dobrý, ty jsi společenský člověk, ty chodíš do hospody. Je to pravda, jo. Ty lidi se tam, jo, pak jsou ještě hasiči, ale to už je organizace. To už je prostě organizovaná záležitost. Do hospody chodíš jak o své vůli. Takže jsme tam, já tam bydlím zhruba 10 let a je to tak třeba 8-7 let, kdy jsem poprvé, že jsem, ono jim trvalo 2-3 roky, než vůbec se mnou zesli. Oni baví, že jo, konač nejdřív jsem, já pro ně byl takový exotický člověk, který v monterkách chodí na hospody. Monterky jsou jako sváteční oděv, protože ve svém volnu jsem mohl tam prostě pracovat na svém pozemku. Jsem tam kloupil kameny a takže pro mě to byla vzácná věc, jako já můžu v monterkách jít do hospody, že jo, prostě. Oni tam si říkají, bože, co tohle je za proklad tady. Přijde do hospody v monterkách, dá si smažený sejra. No, a to trvalo asi 2 roky, jo, než zjistili, že by teda se mnou i mohli. Takže jsme tam začali mluvit, a než potom už to byl nějaký právě dialog, tak já říkám, hele, co když jsme tady měli festiák? Tak festival. Potom následovali asi 3 roky dohadů. Kde by ten festiák byl? Na který louce? Jak by se tam otáhla replika? Kde by parkovali auta? No prostě všechny ty věci. Jo. Pak jsme za 2 roky se o tom vůbec ani nebavili. Pak někdo jiný přišel. Říkal, co ten festiák? Úžasný. Byla to opravdu, to byla nádherná zkušenost. A představte si, proběhlo to. Najednou se stalo, že festiák proběhl. Ta synchronicita, to společné vědomí, tomu dalo už tu kompetenci. Jo? Do té doby to byly keci, ale jenom to byla prostě už opravdu společná událost. A teď já jsem tam, to bylo to neštěstí, to mě nenapadlo, když jsme se o tom bavili, my jsme vytvořili takovou představu, že ten, kdo tam jako může vystoupit na tom festiáku, musí mít nějakou spojitost s tou naší vesnicí. Že v té vesnici kupodivuje poměrně dost muzikantů. Já jsem si myslel, že tam budou třeba 4-5 kapel, jo, každý, že něco jako zahraje. No, najednou se to sešlo tak, že nikdo nemohl. Ten termín, který jsme dohodli asi měsíc předem.
kapely prostě. Takže jsem asi od 7 neslezl vůbec spory a mně to nedošlo. To jsem zjistil až v průběhu toho festivalu, že to tam musím vlastně odehrát. No a první kapelu jsme hráli se Zdenkem Konopáskem, jmenujeme se Duo Professores. A je to, a teď já jsem jako nastoupil na ty lidi a říkám jim, vy možná nevíte, co je experimentální hudba, ale dneska se to dozvíte. Tam přišlo samozřejmě, tam dohromady bylo asi 150 lidí a z toho bylo zhruba asi 80 z té vesnice. Jo? Takže co jste ještě neslyšeli o experimentální hudbě, dneska se to dozvíte. Tady jsme tam něco tam mastili, dost šíleného. Jo, a já zde nějak mi říkal, co budeme hrát? Že my v zásadě improvizujeme. A já jsem říkal, Zdeňku, já jestli mám nějaké zadání pro tebe, tak v podstatě, když nezahraješ ani jeden úder na první dobu, tak to bude, k tomu mě nemusíš dvakrát pobízet. Takže jsme tam nastoupili v sobotní odpoledne s tímhletím modelem. No, a teď jsme tak jako hráli a jak ta hudba plynula, tak v určitý jeden moment jsem měl dojem, že jsme tam, se nám povedlo vytvořit opravdu hodně jako nezvyklou variaci. Myslím, že to nemělo ani moc jako ani harmonie, ani melodii, ani rytmus, nic, jenom se tak valila nějaká taková masa, nějaký hmoty. A já jsem do toho začal vykřikovat píseň, stříhali to ona malá chlapička, ale úplně mimo melodii, jo, mimo všechno prostě. Jenom jsem to tam tak jako vykřikoval. A říkal jsem si, to je. Mně se to teda líbilo. Kromě toho ještě jeden člověk. V kotli stál jeden člověk. A ten křičel nadšení. Všichni ostatní takhle byli trochu s bokem. Tak jsem si říkal, je to dobrý, nejsme úplně sami. No a teď si představte, že po tomhleto festivalu za mnou přišel chlapík, se kterým tam už delší dobu vedeme nějaký debaty. A on říká, hele, jako všechno dobrý. Ale jednu věc si teda musím říct. Říkám, samozřejmě, jaká to je věc? A on říká, to stříhali do hola malého chlapečka. To jste takhle neměli hrát. Já říkám, proč ne? On říkal, já tu písničku mám hodně rád a já vím, jak ona zní. Já ji totiž znám. A já jsem mu říkal, víš, jako o tom, ty vůbec nevíš, jak jsi mě potěšil. Jakou radost si mi udělal, protože vidím, že jsme opravdu zahráli experimentálně. Když ty říkáš, že jsme to neměli hrát, bylo to jako jednu z největších pochval vlastně, jo, v tomto smyslu, že to vyvolalo ten účinek. Že jak říká Bohumil Hrabal, to, že vám někdo řekne, že vaše knížka je docela pěkná, toho si vůbec nevšímejte. Ale pokud ten člověk vaši knihu dostane 3 hodiny ráno, zaklapne ji, jde přes celé město, probudí vás a rozbije vám hubu, to znamená, že jste napsali dobrou knihu. A myslím si, snažím se to říct jako ten příklad. Ten příklad toho, že můžete ve stejné situaci říct, že to jsou ty dva koncepty. Jo? Ten první přichází a říká, tohle jste neměli hrát. Já tu písničku mám rád, vy jste mi pošlapali moji ikonu. Já vím, že, jaký jsou tam akordy. Já vím, jaká tam je melodie. A najednou to slyším v podobě, kterou nepoznávám. Jo? Je to pro mě nepřijatelné. No, je to, a pak je ten druhý koncept a ten říká, to je skvělý, to je parádní, úžasný. No. Jiný koncept by mohl říct, ty ale ty jsi to asi nepochopil. To je totiž experimentální hudba, víš? Rozumíte mi aspoň trochu, co tě myslím? A jako, když se ten člověk naučí, jako bych z toho lásku přijímá to, že ten druhý člověk je jiný, vidí to jenom. A netlačí mu prostě ten svůj názor, to svoje stanovisko. Protože jasně, že každý z nás si myslí, že to jeho stanovisko je nejlepší. Ale měl bych k tomu ještě fakt se dodat pro mě. A to je ten respekt ke svobodné vůli druhého člověka. A jak říkám ročnice zpátky v té otázce, je i to, že ten člověk se rozhodl pro nevědomost, je jeho svobodná volba. A nevím, proč bych k tomu neměl mít plný respekt.
protože jinak mu budu, to říkají starý Číňané, říkají agitace, jeden z nejblbějších způsobů, jak můžete spolu komunikovat. Protože ano, ona může krátkodobě, ale z dlouhodobého hlediska je úplně k ničemu. Nevolá pravý opak toho, co jsme chtěli. Zjistíme, že jsou alergický, že začnou vyvíjet odpor ještě dřív, než vůbec jako došlo k nějaký debatě. A to asi není to, po čem by člověk tak jako toužil a co by chtěl podporovat. Že myslím, že toho je všude tolik, že toho jsme jako přesyceni. Zatímco nějaký vědomí komunikace a vědomí rozsakávání, to je vlastně většinou to, co člověk vnímá spíše jako něco výručního a řekl bych i energie musí být jako jednotný. A přesto mohou být nějak spolu. Thank you.
v strachu. Neboť už názor na věc mě odděluje od té věci. Já už si o tom něco myslím. Takže z toho musím mít sakra velký strach. Protože to k sobě nemůžu pustit. Já to pojmenovávám, to komentuju. No? A tohle se člověk postupně naučí. Nejdřív je ten strach vlastně hodně živej, hodně nesnesitelný. Jo? Tak, jak to pozorujete u malých dětí, to je velký střet. Já jsem se ptal jedné své klientky a ona mi říkala, že vždycky má pocit, jsem to někde už uváděl jako příklad, myslím si, že je to velmi přesný příklad, když se má uvolnit, tedy být sama sebou a být spontánní, což znamená překonat strach, protože ten strach je přece z toho, co si budou lidi myslet. Já málo by připustím, že to je strach z toho, jak já to hodnotím. To je primární, ale to je až sekundární. Takže když se má uvolnit, má dojem, že musí umřít. Tak jsme šli po stopách tohoto činu, tohoto případu. Dospěli jsme do fáze, kdy ona říkala, že by se jí narodila malá sestra, bylo to pro ní krajně nespravedlivý, pozornost byla věnována malé sestře, ona najednou prostě byla bokem, že jo. Jeden z největších hříchů mladších sourozenců je právě tady to. Starší sourozenec to velmi obtížně akceptuje a velmi obtížně to přijímá. Proto indiáni některý rodiny děti při většinou spolu 7-8 let od sebe. Jo? Protože to dítě potřebuje být už nějak vyzrálý, aby mohlo připustit přítomnost jiný lidský bytosti. Vzhledem k tomu, že náš svět je celý kompletně ovládaný strachem, tak jsme tak zblblí, že si říká, no a co od sebe, on bude lepší. On bude rychle, jistě bude všechno a pak už bude ten klid. Pak celý život řešíme traumata, který z toho vlastně přichází. Takže to byl přesně tenhle ten případ. Co dělalo toto děvče, to, co udělá každý starší sourozenec, různý tím způsobem se pokouší překonat tu pozornost těch rodičů. Takže třeba v tomhle případě prostě ona zvala, dělala scénu, mlátila věcma, rozbíjela a tak dále. Jo? Rodiče, protože taky jsou pod vlivem strachu, taky vlastně nevnímají, co se vlastně ve skutečnosti děje, nenaslouchají tomu, co to dítě tím sděluje. Ale sere je, že rozbíjí ty věci. To se, ať se tohle neučí. Ne. No. Takže jí ona říkala, že jí dělali i to, že jí usprchovali tu čtyřnou vodou, to už je vlastně z domácnosti si vlastně psychiatrická léčebna. Volí ještě třeba přivazovat. A pak jí řekli, tím jí samozřejmě přivazovali, ty s náma, ty se vrať k nám, až budeš teda jako normální. No, to je to, říkáme v těch dohodách. Je to velmi častý trauma, který člověk se sebou nese. Však ani neví, co je jako být normální. Že? Normální je právě to, že křičí a rozbíjí ty věci. To je vlastně normální. Je to mnohem normálnější, než to, že to nedělá. Protože to nedělá jenom z toho strachu, že zase přijde ten trest. Že? To znamená, že jako, jaký je rozdíl teda mezi tím, že cvičíte psa a že vychováváte své dítě. Například všimněte si, když se zamyslíte nad touhle jednoduchou věcí. Jo? Kolikrát já slyším od klientů, no ona mě nepochválí. Jo, nebo to je, jako pochvala je vlastně absence scény. Když nepřijde scéna, tak vím, že je to teda dobrý. Takže ten člověk, co vám říká, já chci být manipulovaný. Já chci odměnu. A nechci trest. To, že by mohl žít mimo tyto kategorie, že by ho nemuselo vůbec zajímat, jako nějaká odměna a nějaký trest. To, že to je instinkt, který v něm tímto způsobem se chová, toho vůbec nenapadne. Nikdo tak neocení. No. Dělám to tady pro všechny, se jenom obětuju. A to je teda vděk. Jo? Něco neuvěřitelného. Pokud se na to podíváte nezaujatě, je to úplně neuvěřitelné. Ten člověk je manipulovaný, je uzavřený do jako kruhu svýho strachu a ještě říká, živte můj strach.
že rodiče na pohřbu tohoto dítěte si uvědomí tu lásku, kterou k němu cítí. A to dítě sleduje ten pohřeb ve své fantazii a pláč těch rodičů. A to je to, čím cítí svoji duši. No, to je vlastně to, co vytváří ten první komplex, který nakonec u 40-letý dospělý ženy, která by potřebovala už žít život trochu jiný, ne ten z té koupelny tam, tak ten komplex jí říká, když se uvolníš, zemřeš. Budeš se chovat v souladu sama se sebou, přichází smrt. A toto je jenom jeden z případů a z příkladů toho zakletí, těch mříží, do kterých vlastně jsme zakletí. A strašně zajímavý je, a myslím si, že by to mělo být zdůrazněno, že pokud nejsem v přítomnosti, pak to znamená, že jsem ovládán strachem. A to v každém případě. Jestliže něco komentuju, znamená to, že mě ovládá strach. Jasně, že je sofistikovaný. Někdo mi říkal, a co lenost? Skvěle maskovaný strach. Dokonale maskovaný. Jung někde říká, lenost, největší vášeň Evropana. Evropan je schopný ztratit celý život v potupný dřině kvůli 5 minutám pohodlí. Ještě bych řekl jako iluzorního pohodlí. Že těch 5 minut, jako kdy on sedí na tom křesle, který si tak draze zaplatil, kdyby si uvědomil, co to všechno s tím to jako souvisí a co z toho ještě poplyne, tak by si to moc neužil. Proto si to vlastně neužíváme, že jo? Proto ta přítomnost je pro nás vlastně krajně nepříjemná, vlastně ani neznáme. Přítomnost je to. A to je strach. Strach vlastně v podstatě v tom výsledku způsobí to, že svět funguje tak, jak funguje. Tedy buď se utápím v nějakých sentimentech minulosti, že to bylo teda úžasný pořád. Ještě jsem měl rád. Pamatuješ? Kytku si mi teďka přes. Musela jsem ti to říkat. Sám. Nebo koncepty budoucnosti. Hypotéku prostě nesplatí. Budeme konec. To řekne manželka manželovi, který dostal angínu. Vlastně člověka zaplete do velmi komplikovaný a spletitý sítě, který nevím, proč říkáme život. My tomu neříkáme život. To se životem nemá vůbec nic společného. To není život. To je živoření. To je zoufalý, trýznivý živoření. Plný strachu, obav, nejistoty. Jo? Zatímco život je hluboko pod tím ukrytý a my ho nevnímáme. Život je to, že dýchám. Život je to, že tady je vzduch. Život je to, že svítí slunce. Život je to, že prostě tady rostou stromy a že tečou řeky. To je život, proud života, který nás unáší, o který nic nevíme. No, který od někud někam nás prostě vede. A každý vám řekne, kdo jenom trochu má tu zkušenost, tak řekne, no vždycky se stejně stane to, s tím nikdo nepočítal. Nic nevymyslíte, nic nenaplánujete. No, můžete si to plánovat, jak chcete, stejně se stane něco úplně jiného. Ten život si udělá to, co on chce. Ale strach nás oddělí od života. Vytvoří takovou zvláštní vůli, jak říkám, který my říkáme život, anebo tomu říkáme svět, anebo tomu říkáme takhle to prostě je. Místo toho, abychom si uvědomili, že takhle to prostě vidím. A proč to tak vidím? Protože mám strach. Velký strach. Z čeho? To je to složitý. Já vlastně ani pořádně nevím z čeho. Protože každý, kdo někdy bojoval se strachem, tak moc dobře ví, že musíte se podívat na zdroj toho strachu. Na skutečný zdroj. Ne na to, že nezaplatíte hypotéku. Já se pamatuju, že jsem jednou napsal do maturitní práce písemný v roce 81, že soudruh prezident se mýlí. Soudruh prezident prostě řekl, že o
mládež v ČSSR je skvěle postaráno prostřednictvím SSM. Já jsem měl tu smůlu, že to bylo jediný téma, jsem věděl, že budu psát úvahu. A zrovna jediný, co tam bylo, prostě tohle se o tom se mělo jako uvažovat. Uvažujte o takovýhle věci. Tak jsem na 8 stránkách prostě uspěl k tomu, že soudruh prezident se mýlí. Odevzal jsem tu práci. Ale nemyslel jsem to ani jako provokaci, ani jako nějaký odboj. Ne, prostě takhle jsem to viděl, tak jsem to takhle řekl. Já jsem dokonce očekával, že budu jako ohodnocený mít jako velmi dobře. Mě velmi překvapilo, když paní třídní mi řekla, že nemůžu psát do maturitní práce, že se soudruh prezident mýlí. A já jsem jí řekl, ale vždyť je to tam odargumentováno. To podkládám argumenty. Ty jsi se zblázdil. Rozumíte? Jeden normální člověk prostě bezelstně sděluje, že soudruh prezident se mýlí. Čistě jenom prostě nechce přistoupit na tu hru. Že jako o mládež v ČSSR je skvěle postaráno prostřednictvím SSM. Co to je? A tyhle ty lidi mi pak říkali, ta profesorka ti zachránila budoucnost. Protože to stopila, že, tu práci. Ještě ona byla výborná, to bylo přesně, jo, příklad toho strachu. Ona měla trojku, říkala, dávám ti trojku. A buď rád, že to nehlásím. To nahlašte. Pro Boha, jako. Vy se chovejte podle sebe, sakra. Proč jako my říkáte, že kvůli mě to nehlásíte? To už by si nikdy nedostudoval. No a co? Jako to je nějaká hodnota, že někdo dostuduje? A že mezi tím se z něj stane prostě kripl? No, s pokřivenou páteří, který prostě bude říkat, jako, co jako má říkat. Jo, jako, ale to je toho, ta hodnota. Já jsem buď rád, že jsem to nehlásil. A bylo vynikající, že na té ústní maturitě jsem dostal otázku o Jiřím Ortenovi, který byl v tu dobu, to byl můj bůh číslo jedna, jako Jiří Orten prostě, nejvyšší pěrsta. Ten předseda té maturitní komise se probudil, takže jsme diskutovat o Ortenovi. A ona mi pak říkala, já jsem se hrozně těšil na okamžik, a pak jsem se dostal nějakou trojku, celkově. A oni nám říkali, tady ta učitelka na maturitní večírku si se všema jako tyká, začne s nima být jako kamarádka. A to jsem se strašně těšil. Hele, tak už jsme to máme za sebou, už nebudeme hrát ty hry. Já jsem Věra. Jsme Věrko, prosím. Jak to bylo jako s tou prací? A ona říkala, prosím tě, to mě vůbec nekonal. Ty mě nic neříkám. Kvůli tobě celá škola auf. Jak? Protože ten předseda říkal té učitelce, té profesorce, říkali, tak tohle je snad jiný. Jasně, že paní učitelka byla roztrpčená na to hovado, který si dovolí říct, že soudruh prezident se mýlil. Já to sice nehlásím, ale vadí mi to. Takže řekla, on nemůže mít jedničku, on měl trojku z písemní práce. On jí řekl, tak mi tu práci přinesla, jí chci vidět. U toho bych chtěl být. U toho bych fakt chtěl být. Když ona prostě hledá tu práci, pak přiběhne, já nemůžu tu práci najít. Ona se ztratila. Rozumíte? A když to celý sledujete, krok za krokem, a konec vlastně ten člověk ze svého vlastního strachu obviní ještě vás, řekne, kdyby si to tam nepsal, tak tady nemuseli být takový problémy. Jo? A já bych chtěl jenom zúraznit, že mě na tom připadá fascinující, že toto považujem za normální. Mělo by to být to, co by v nás mělo promouzet nejvyšší ostražitost. Měli bychom být maximálně bdělí vůči těmto věcem, protože to jsou ty kroky, to jsou ty postupy, kterými ztrácíme nejen svobodu, ale nakonec s tím ztrácíme i duši. Protože já tady dělám všechno pro to, abyste se cítili dobře a vy mi to ještě jako pomlátíte o hlavu. Co to je? No, to všechno je strach. A pokud bychom se ptali, co to znamená překonat strach, protože to totiž je taky možné. Je zvláštní, že
svět vlastně nenabízí jinou možnost, než živořit. Protože vlastně nenabízí žádnou jinou možnost, než to tady nějak vydržet. A nějak to přečkat. Není tomu tak. Mně se nesmírně líbí to, co říkají indiáni. Oni říkají, víte, vy se můžete stát tím bojovníkem. Každý. Každý se může stát bojovníkem. Úplně každý. Konec konců se proto zrodil. Ale co to znamená stát se bojovníkem? A to je přesně ten moment, kdy mě velmi začal zajímat indiánský učení, protože náš bojovník přece bere do ruky zbraň a jde bojovat. Za vlast a za svobodu, dneska za Coca-Colu. Indiánský bojovník nebere do ruky žádnou zbraň. Bere do ruky tu svoji mysl a tu svoji pozornost. Začíná uvažovat, co s tou pozorností dělá a čemu ji věnuje a proč tomu tu pozornost věnuje. A co to na něj mluví z té jeho duše? Co to na něj mluví z těch jeho snů? Co to je ten zdroj toho strachu vlastně? Před čím utíká? Přestane před tím utíkat. A začne s tím vést ten dialog. A jak vede ten dialog, tak najednou poznává, stopuje sám sebe. Jo, tam někam, kde ještě neměl strach, ještě nebyl ovládaný strachem, ještě měl to srdce otevřený a ještě byl bezelstný. Protože tohle v sobě máme všichni. S tím jsme se sem narodili. Ne se strachem. Ten je sekundární. A on vlastně vystřídal tu lásku. On ji překryl. A jestliže ten strach rozpleteme a ten bojovník rozpletá, tak pod tím není ještě větší démon. Pod tím není ještě větší hnus. Je tam láska. A když se k ním člověk propracovává, tak zjišťuje, že ho to naplňuje. Že mu to dává samo energii. Že nemusí už vlastně se trápit tím, čím se trápí většina lidí, co považuje za samozřejmě a přirozené. A mně se velmi líbí, já bych řekl, že to slovo bojovník, ono nemá pro nás tu konotaci, kterou by asi mohlo mít, kterou u těch indiánů má samozřejmě. Já bych řekl, že ten, kdo je bojovníkem, stává se bojovníkem v tom smyslu našem, je ten, o kom bychom asi řekli, že to je vědomá bytost. Že si je vědom sebe, je si vědom toho prostoru, ve kterém se pohybuje. Pohybuje se v něm vědomě. Nedávno jsme se o tom bavili s Jardou, on říkal, člověče, já jsem s chlapem, 80letý chlap, řídí to auto na dálnici, jede 180, najednou mu tam jede ten kamion, zabrzdí. A Jarda říká, to je debil, co? A on říká, co je to? Zpomalí, ten to předjede a jde dál. To je ten moment, kdy vlastně překonáte strach. Protože jasně, že naučená reakce řekne, bože, to je debil. Ty kamiony by tu neměly být. Jasně. Ale tohle je něco jiného. Vy s tímhle vyladěním pojedete po německé dálnici, zjistíte, že je plná konstruktivních řidičů, kteří perfektně spolupracují. Skvěle o sobě vědí. Dokonale na sebe reagují. Když pojedete s vyladěním strachu, tak radši vám radím, jeďte do pravýho pruhu, počkejte na nějaký benzínce a zavolejte si odtah na německých dálnicích. Ale když se naladíte, zjistíte, že všechno perfektně ladí, všechno krásně pracuje se svýma dětma, že oni žijou v Německu, já si pro ně občas jedu, v pohodě to tam střídám 180, vůbec jako bez jedinýho problému. Všichni o sobě krásně lidi. Ale když nebudu naladěný, tak pojedu stovkou a radši budu hodně, hodně opatrný. Takhle to funguje. Já se vrátím k tomu tématu zrcadlení. Možná, že to propojí, že to dostahuje ke strachu. Co podle vás zrcadlí finanční dluh? Finanční dluh?
do něj dostává z nějakého úplně jiného důvodu. Ale jedna moje známá, velmi moudrá, jednou říkala, člověk může být chudý, ale měl by tuto cestu zvolit po zralé úvaze. Ne, aby do toho nějak blbě spadl. Celý život potvrzuje tuto moudrost. Ale myslím si, že finanční dluh vlastně vždycky znamená, že člověk právě koncipuje se do nějaké té budoucnosti. Vytváří si o nich nějakou představu a není úplně v reálu. Teda, jako, jestli jsem pochopil tu otázku, je to ten dluh, který jako nemůžu splácet. Jo, jestliže jako udělám dluh a v klidu ho splácím, tak to je to podobné, jako když se narodíte. Tak jste v dluhu. Jo, vy byste měl vlastně odcházet s kontem, který je lepší, než to, se kterým jste se narodili. Jo, v tom psychickém slova smyslu, psychologickém, duševním. Zatímco někdo si prostě určí peníze a úplně v pohodě je vrátí. Jo, jestli myslíte to, že jsem si půjčil peníze a že vlastně mám problém s tím, jako to vyrovnávat, tak to je velký problém. Já jsem měl známýho, on je takový dobře jako neomalený. A on říkal, já dluhy nevracím. To je zajímavé. Proč nevracíš? On říkal, hele, když mi jenom učí, už jenom ty prachy, které nepotřebuje. Jinak by mě přece nemohl učit. Tak proč bych mu je měl vracet? Pak tam funguje ještě jedna hrozně hezká věc. Nevím, jestli jste to někdy postřelili. Ale když si učíte peníze, tak jasně, že vy v tu chvíli byste udělali lecos pro to, aby vám ten dluh někdo teda dal, že? Přijete za tím známým, nebo ani za kým. Řekněte mu, hele, prosím tě, já fakt strašně moc to potřebuji. Nemohli jsme ti taky půjčit. Jste mu i vděčný, když vám je půjčí. No, ale to bych chvíli už jsou jako vaše. Už jste si je použili na tu svoji věc. Proto vracet dluh je velmi nepříjemné. Najednou po vás chce někdo peníze. Já si myslím, že spíš bych to řekl ještě jinak. Tady existuje strašně zajímavé věci. Když se půjčím od někoho 20 tisíc a vrátím o 20 tisíc, tak nevidím žádný problém. Pokud psychicky zvládnu tyhle odpory, který s tím souvisí. Ale pokud si od někoho půjčím 20 tisíc a on po mně chce 60, tak si problém budu mít určitě. A to, že se půjčují peníze na dluh, teda na úrok, to jsem ještě pořád nepochopil. A nějak to odmítám chápat. Jo, přijde mi, že ten princip, který je na tom takhle postavený, není v pořádku. Prostě není v pořádku. Není v pořádku, že si půjčím 20 tisíc, protože a musím brát je 60. Nevím, co je na tom v pořádku. Jo, tam je ten, chci říct, že tohle otázkou jste jako otevřel velmi komplexní balík. A nevím přesně, jako, co z toho balíku zajímá vás. Můžu třeba státu na pojištění. To znamená, že vlastně stát vám určil povinnost něco platit, vy to neplatíte a stát to považuje za dluh. A stát je taková svině. Že ještě na tom tvoří penále. Nejenom před tím dluhu, ještě je ta penalizace. Jo, jo. To je hrozně zajímavé. Ale já si myslím, že se vrátím teda k této úvaze. Nevím, jestli víte, že daň z příjmu nebyla
ještě lepší řešení než bylo předtím, že lidi budou platit daň z příjmu. Předtím byly různé jiné daně, to jo, ale daň z příjmu tady nebyla. Proto když Einstein krátce před smrtí byl dokázán, zda v tomto vesmíru objevil něco, čemu neporozuměl, tak řekl, že to je daň z příjmu. Krásná židovská odpověď. A to ještě nevěděl, že bude DPH. To on ještě netušil. Ale to je teda jedna úroveň. To, že je to nemorální. To, že to je prostě nemorální. Samozřejmě, pokud jako individuum zaujím mu tento postoj, že to je nemorální, a já tento diktát nepřijímám, pak mám plný právo to tak udělat, ale za každý rozhodnutí, který udělám, nesu taky následky. Jo, protože to není, tady je ještě jedna věc, není tady jenom to, že tvořím svůj individuální svět, respektive svůj obraz světa. To je moje věc, to je čistě moje věc. Ale je to ještě jedna rovina, na kterou bychom asi měli upozornit. A to je společný rámec. Žádný strom tu není proto, že si ho představuju. Ten strom tu prostě je. Proto říkají indiáni, když chcete poznat, co je lež a co není lež, tak nevěřte ničemu. To je to, o čem jsem tady doteďka mluvil. Když přestanete věřit lžím, respektive přestanete věřit všemu, tak lži odejdou a zůstane jenom to, co existuje, aniž byste tomu museli věřit. Protože ten strom se vás nebude ptát, co vy si o tom myslíte. Ten tu prostě je. A existuje něco jako společný rámec v našem prostoru, i v tom duchovním a duševním prostoru. Jeho nejzajímavější personifikací je Saturn. Jo, kdybychom se na to podívali z toho pohledu astrologického, Saturn. Už to, že ta planeta je planeta jako všechny ostatní a kolem sebe má ten prstenec, tu obruč, která ho jakoby svazuje, vlastně říká, ano, máš svobodnou vůli, dal ti Bůh, máš tělo, tu si vytvořila tvoje duše, tvoje tělo, žiješ tady ze svého vlastního rozhodnutí, ale tomuto světu vládne Saturn. Je to jedna z mocných sil, který tady vládnou. A to taky bez ohledu na to, co si o tom člověk myslí. Zcela bez ohledu. Saturn je Bůh, kterýho lidi obecně nenávidí. Protože židovský národ jako svýho boha má Saturna, je i židovský národ velmi nenáviděný. Neboť Židi, protože jejich moudrost je starší a hlubší, už pochopili, že toto omezení je nutno přijmout. Ne proti němu bojovat. Protože to omezení je daný. Jo? Jak říkám, jedna věc je nemorálnost vlády. To nemusím přijmout. Ale jiná věc je omezení, který mi diktuje Saturn. A toto omezení nezmizí tím, že s ním nesouhlasím. Prostě nezmizí. Naopak, Saturn ještě utahne tu smyčku. Já jsem si vždycky říkal, když jsem se právě díval na židovský národ a na jeho moudrost, z určitýho pohledu působí obsedantně. Vlastně obsedantně. Přijde, šahne na futro, zavazuje se nejdřív na kníčku, potom tady kníčku. Je pravověrný, ještě půlku boty, pak za druhou půlku, pak tuhle. Působí jako obsedantně. Ale to je jenom mylný úhel pohledu. Neboť oni pochopili, že přijmout to omezení, a oni si ho sami diktujou a dobrovolně ho přijímají, je odlišný od těch Arabů, kteří tam hnijou v té špíně okolo. Když to říkám jako ne hezky. Jo? Ale přesto můžete postřehnout, že prostě ten židovský národ uprostřed velmi, jestli jsou se nepříznivýho prostředí, vytváří něco, čím se jako je to proto, že respektují Saturna a přijímají ho jako sílu, která má svoje opodstatnění. Život rovná se omezení, myslím tím život v těle. Jakmile se narodíte do těla, jste rovnou omezení ve 3D prostoru. Co můžete udělat proti tomu, aby běžel čas? Co můžete udělat proti svým
70, 80 nebo 120 kg. Co proti tomu můžete udělat? Co můžete udělat proti tomu, že jste se narodili a že musíte mít? Nemůžete proti tomu udělat vůbec nic. Můžete to jenom přijmout. A to je ta úroveň, o který mluvím. Myslím si, že pokud nepřijmu omezení, kterými tento svět diktuje svojí povahou a svojí podstatou, tak nemůžu být osvobozen. A to je asi ten dluh. Jo, protože ten Saturn přichází jako ten hospodský a takhle to potrhne a takhle to spočítá. A Jung velmi rád používá termín, my všichni velmi rádi děláme účet bez hostinského. Velmi rádi tento účet děláme a jsme pak překvapeni, když přijde ten skutečný účet. A to si myslím, že je dluh, o kterém má smysl uvažovat a který je určitě lepší teda nějakým způsobem alespoň srovnat. No a nejšťastnějším bytostem se dokonce podaří se dostat do plusu. Protože psychiatr dospívá k tomu názoru, že psychická porucha je porucha chemie mozku a
Ten medikament slouží k tomu, aby tu chemii napravil. Aby srovnal tu chemii. Když mluvíte s lidma, kteří jsou takto léčeni, tak vám většina z nich řekne, že to vnímají jako násilí na vlastní bytosti. Je to zhruba takový podobný, tak to o tom mluví, jako když vám někdo prostě sváže ruce a řekne, to je prima, už s nima tolik nehejbeš. Takže tak to vnímají oni. A teď jde o to, jak vy říkáte, jo? Váš syn tuto léčbu odmítá, vy si myslíte, že by pro něj mohla být v něčem prospěšná a užitečná? Jsou to dva názory, taky asi si nejste úplně jistý. Nejste během kůži, že jo? No a to je vlastně, to je situace, která je komplikovaná. Protože přesně, mně se ten příklad líbí, protože vy řeknete, já budu respektovat stanovisko svého syna, ale musím za to zaplatit tím, a on taky, že čas od času ho prostě odvezou do blázince a takhle to bude celý život, bude to takhle pořád. Mě nedávno napsal jeden pán, napsal mi, já jsem napsal knihu, prošel jsem schizofrenií, když jsem se vrátil, byl jsem na uzavřeném oddělení, když jsem se vrátil z té léčebny, tak mi dali ty prášky a řekli, a teď do smrti budeš brát ty prášky. A on, asi proto, že to je ten bojovník, tak řekl, a ne, já ty prášky nebudu brát prostě. Jasně, a teď jste vlastně ve dvou velmi nepříjemných rovinách. První rovina říká, když budeš brát prášky, nepůjdeš zpátky do blázince. Snad, nejspíš, takhle tomu nějak věříme. Když nebudeš brát ty prášky, tak asi půjdeš zpátky do toho blázince. Protože se ti znovu rozvinou ty symptomy a ty to neustojíš. Takže jako, co si z těchto těch blbých variant vlastně vybrat? Člověk by bezděčně si vzpomenul na Indiány, kterým řekli, hele, z černochů prostě otroci jsou. Proč vy nechcete být otroci? A ten Indián umřel. Oni mu tady dali krumpáč, tady mu dali lopatu, řekli mu, hele, nic po tobě vlastně nechcem. Jenom prostě budeš tím krumpáčem tady to kopat a pak se vyspíš a druhý den zase budeš takhle kopat. No. A ten Indián umřel. Májové mají jednoho boha, který ho mám já nesmírně rád. A oni říkají, on může žít jenom na svobodě. Když ho zavřete, on umře. On nemůže žít jinak. Může žít jenom svobodně. Když tohohle boha stříčíte do klece, on tam umře prostě. A mnoho lidí, kteří jsou takhle zranění, tímhle způsobem jsou vlastně jako infikováni tím indoktrinací. Nedovedou žít v té kleci. Všichni jim říkají, běžte do klece, tam to nějak překlepete, oni nemůžou, nejde to. A tenhle ten chlapík, co mi poslal, on napsal knihu. On o tom prostě napsal knihu. Napsal knihu o tom, jak je možno vyléčit schizofrenii psychologickými prostředky. Protože je to bojovník. Vrátil se z toho blázince, ty prášky spláchl do hajzlu a čekal, co přijde. A věděl, že to, co přijde, nebude žádná selanka. A on o tom píše tak, že všecko to, čím prošel předtím, ty symptomy se opravdu vrátily. Některý i mnohem horší. Jako kdyby to peklo, kterým nejdřív prošel tam, jako kdyby jim pak musel procházet zpátky. Jenže on, a v tom si myslím, že je ten bojovník, prostě zaujímal jiný postoj k tomu, co přicházelo. A proto tomu hned nepodléhal. On tam dokonce hnedka na začátku té knihy říká, doktorky řekne, že chemie tvýho mozku není v pořádku. A že ty prášky srovnají chemii tvýho mozku. Ale on už ti neřekne, protože ten doktor si to ani nemyslí, že chemie tvýho mozku nebyla vždycky v nepořádku. Chemie tvýho mozku je v nepořádku, protože si uvěřil bludu,
protože si natolik se ponořil do bludu, že ten blud začal měnit chemii tvýho mozku. A proto psychiatr řekne, ano, tvůj mozek funguje jinak. Sám si vytvořil tento mozek. Ty jsi jeho autorem. A doktor jenom přijde a snaží se to jako tímhle způsobem měnit. Jak říkám, jako kdyby svazoval ty ruce. A tenhle chlapík říká, já se těším, že ta kniha doufám, že jde co nejdřív. Že si myslím, že to bude úžasná věc pro blízký těchto lidí. Neboť on ukazuje, jak ti lidi vidějí ten svět. A možná i pro ty lidi, kteří tím procházejí, protože si budou moci lépe položit otázku, zda brát ty prášky, anebo projít tím peklem zpátky a utkat se s těma démonama. Ale jak říkám, blízký člověk někoho takového, myslím si, že nemůžete vlastně dělat, může, máte mnoho, můžete ho žel, do toho mluvit, můžete mu odepřít třeba svoji podporu, nebo já nevím, máte spoustu možností, který můžete použít, ale taky můžete ho podpořit a zeptat se ho, protože on vlastně podle mě, on říká něco podobného jako ten bojovník. On říká, nechci mít okovy na svých nohách až do smrti, chci zase znovu žít jako svobodný člověk. A mě fascinuje, že tady ten pán, který mi poslal tu knihu, napsal, víte co? Mě odvezli na uzavřený oddělení a tuhle diagnózu paranoidní schizofrenie, jedna z nejhorších diagnóz, mi dali na celý život. Ale já dneska žiju mezi lidma, mám ženu, mám děti a jsem šťastný. Protože on to, tu hřivnu, kterou většinou lidí zahazujou, anebo ji znehodnocujou, on ji zhodnotil a dneska žije právě ten věnový život. Je to bojovník. No. Říkám, vy se toho nějak účastníte, že jo? Možná je pro vás těžký tomu rozumět a tím pádem je těžký to přijmout. A navíc se kolem vás spousta lidí a ty psychiatři jsou velmi přesvědčení o svých pravdách. A je to takový sugestivní. Možná je to výzva i pro vás, čemu vlastně věříte vy? Někdy je to, a dost často to je tak, že ty děti to berou na sebe, víte. Oni jsou takový jako citlivější a vnímavější a právě otevřenější. A dost často to, co my jako dospělí, už jsme si racionalizovali a vlastně jsme to tím jakoby akceptovali, tak to dítě to neakceptuje. A vezme si naší skepsi, naší potlačenou depresi, jo? Naše ztracený ideály na sebe. A manifestuje nám to. Já když jsem občas řešil svůj vztah s mámou mojí, tak jsem si říkal, aha, mě strašně pomohla fotka její, když byla na fotce, jí bylo 18. Já jsem najednou uviděl tu auru, kterou u té mámy už dávno neznám. Jo, dneska zase jí 80 a už se jí to se otvírá, už se toho tolik nebojí. Jo, už nemá tolik co ztratit. Ale já jsem si vždycky říkal, aha, tak proto ona byla vždycky tak nepříčetná z těch mých jako excesů. Protože to byl její potenciál, který ona v sobě zadusila, který se bála žít a najednou přijde nějaký trotl, ještě její syn prostě, a on jí to takhle vrací prostě. Co ona může dělat? Potlačila to v sobě, tak to potlačí i v dítěti, že? Takhle to přece je a udělá to bez úvahy. Jako něco samozřejmého. A ještě tomu říkáme, myslím, výchova. Nevím proč. Drezura. To je přesnější. Takže spíše bych si kladl tyto otázky. Poselství máte samozřejmě. Zdravím vás. Náhodou není něco takhle potlačeného, co vám, on vám vlastně jakoby vrací. I za to cenu té bolesti svý. A možná, že když se totiž potom uvolní to napětí, který nutně z toho musí plynout, tak tam najednou může dojít k tomu setkání. Těch bytostí, ne toho otce a toho syna, jsou role, ale těch bytostí. Třeba vám doporučuji, jestli náhodou neznáte film Mám rady. Tam je to možná nejlíp ukázané. Tam je nějaký starý šamán, který chtěl předat to šamanství svému synovi, jeho syn odešel. Takže oni žijou na Novém Zélandu, jsou to tyhle ty, jako ty domorodci tam.
Už jsem přijel šamanství svým synovi, syn se prostě postěl do Německa, západního, dneska už je to celý západní. A on ten otec prostě říká, že se živíš jenom cepek, místo toho, aby si tady sloužil svým lidu. A teď do toho se tomuhle synovi narodí děti, to je dva dítě, už připadu, a zůstane jenom mačička. A je tam holčička. Prostě. Nikdy tam předtím se nepředávalo šamanství nějaký holčičce. Prostě. A oni nesnáší. Že? A takhle žijou. Holčička prostě tam chodí. Dědečku, dědečku. Jdeš pryč, prostě nechci tě. Ten člověk ze zoufalství, jak právě věří těm svým pravdám, ze zoufalství učí tam nějaký nemrcouchy. Z té vesnice. Vybere tam ty zoufalce, protože jejich fotro a všichni chlastá, je prostě jo. Tam vidíte rozpad té komunity. A pojďte, naučím vás na šamana. Jako. A tam takový prostě pět takových pitomečků prostě. A holčička tam přijde, taky se to učí šamanku. Sedí tam v první řadě a on mi říká, sedi si to zadu. On sedí. Taky vyhodí. A on poslouchá pod oknem. Jo, a ona se to vlastně učí. A ona to v sobě má rovnou. A vrcholí to momentem, který si myslím, že je strašně silný, protože celou tu dobu on ji odmítá, pak z těch zoufalců chce udělat nějaké zasvěcení. Vrcholná fáze zasvěcení je, že on hodí velrybí čelist do vody a říká jim, a teď plavte, a kdo ji přinese, tak ten tomu to předá. No tak dva tam jako se dostanou k té kosti, že se tam oni poperou, že ta spadne někam dolů a vyplavou všichni bez kostí. Jo? A v tu chvíli on už se jenom lehne a už ho nic nezajímá. Jenže holčička tam doplave, kost v pohodě vezme, že jo. A do toho tam uvízne velryba na pláži. Oni chtějí pomoct, ale nemají na to. Nemají na to kost. Tak jdou pryč, zoufalí, že jo, že velryba tam umře. Holčička se sedne na velrybu a odpluje. A je tam pro mě nejsilnější, proto vám to říkám, protože je tam strašně silný moment. Ryba málem umře, že jo? Protože ta velryba se s ní někam ponoří a v podstatě ona tím, no málem umře, ale nějaký jako. Je tam v nemocnici, leží tam a vedle ní sedí ten děda a konečně to chápe. A říká tý svý hlubce, já, neopeřený pískle, se skláním před tebou, mistře. A kdybychom uměli se takhle stavět ke svým dětem, tak asi by těch problémů bylo trochu méně. Asi by ty psychiatři nakonec museli si najít nějakou lepší práci. Třeba by mohli dělat policii. To je úplně skvělá otázka, protože vina je vlastně spekulativní pojem. Vina jako taková neexistuje. Je to vlastně nasugerovaný stav, který vytváří systémy, který nás chtějí manipulovat. A původem, vždycky nevím, jestli jste někdy se zabývali slovem hřích, který je dost komplikovaný vůbec pochopit. Ono jako kdyby nemá žádný konkrétní nic, od čeho jo, by si člověk, na co by si mohl člověk sahnout. A já když jsem teda studoval etymologii tohohle slova, tak jsem se dočetl, že ono opravdu jeho kořen jde hluboko až do přírodních kultur, kde původem tohoto slova je minout cíl. To slovo je technický. Nemá žádný morální v sobě aspekt. Znamená to prostě vystřelit na terč, nebo na kořist, nebo někam a minout. Jo? Myslím, že se tomu říká, že člověk je jako omylný tvor. Že člověk je omylný tvor. Že se taky mýlíme. Nejenom, že máme furt tu pravdu. Taky se mýlíme. To znamená, že udělám chybu. Ale jestliže jsem udělal chybu, konec konců všichni děláme chyby. Znamená to, že jsme špatní lidi? Ne, jsme lidi úplně normální. A to, že jsme normální, se projevuje mimo jiný i tím, že děláme ty chyby. A problém je ten, že pojem zodpovědnost
se nahradí pojmem vina. To je ten problém. Protože zodpovědnost znamená, ano, udělal jsem chybu. A teď budu uvažovat, chybu neopakovat. To znamená, že přijímám zodpovědnost za svoje jednání, který vyvolala ta chyba, nebo který vedlo k té chybě, a budu ho modifikovat. Jinými slovy, příště to udělám jinak. Příště to zkusím jinak. Zatímco pojem vina říká, udělal si chybu, respektive provinil ses, a toto provinění s tebou už půjde celý život. A vrcholem je, že jsme se zrodili z kolektivní viny, z kolektivního hříchu. Takže prostě, když tomuhle člověk uvěří, tak by mě zajímalo, jak ještě může vůbec žít. Si to odčinit. A hodně lidí takhle žije. V tom kárném táboře. Takže já to vnímám takhle. Problém pojmu vina je v tom, že nás morálně zatěžuje a říká, jelikož se někdo provinil, tak to znamená, že morálně je méně cenný. Ještě ve staré Číně byl soudní systém, který pracoval tak, že ten tribunál a všichni, kteří se účastnili toho procesu, hledali cestu k porozumění v podstatě toho provinění nebo toho pochybení. Jak se to mohlo stát? Jak k tomu mohlo dojít? A jestliže se podařilo dosáhnout porozumění a i ten, kdo byl tady jako v uvozovkách souzen, dosáhl porozumění, porozuměl, tak byl propuštěn. Oni věděli, že to je recidiva. Protože on tomu porozuměl. A jestliže něčemu porozumíte, pak jste osvobozeni z nadvlády toho nevědomí. Protože už to chápete. Takže toto není nutné v tom vlastně pokračovat. Jasně, že pak uděláte jinou chybu, ale tuhle už ne. Protože už jste na jiném stupni. Už jste na jiném stupni vědomí a jiném stupni bytí. Takže takhle si myslím, že to je. Myslím, že pojem vina je lepší přenechat soudcům, právníkům, nechci živý, myslím, třetím světlem kapitálu. Tady si znáte ten vtip, mě to říkala jedna právnička. Tak nějaký anděl, a nevím, jestli už to nebude k závěru, nějaký anděl tam byl na země a nějak se ušpinil někde od bláta. A čert ho stáhnul do pekla. Spletl si ho právě s hříšníkem. Tak ho stáhnul do pekla. Teď najednou se to řešilo, že jo? Ten ze zhora tam volá tam dolů a říká, hlejte se jako, vy jste nám tam stahli anděla. Jo, nás to strašně mrzí, to byla chyba, ten kdo to udělal, ten už za to zaplatil. A ten ze zhora říká, to nás vůbec nezajímá, my ho chceme zpátky. No tak na to jako víte, ne, že co peklo schvátí, to už nenavrátí. A ten nejvyšší říká, no tak to pozor. Tak tady jako nastane proces a soud. A ten dole říká, jo, a právníky vemete kde? Tak jo, přátelé, já nesmírně děkuju, vážím si toho, že jste cestu sem zvolili jako pro tuto chvíli a pro tento prostor. A přeju všem, aby toto setkání bylo platné a abychom si z něj něco teda odnesli. Já rozhodně si z něj něco odnáším. Přeju to též i vám. Mějte se moc krásně.